Vítku, poměrně dobrý čas nakonec na postup nestačil. Pojďme nějak zhodnotit ten rozběh. Jak jsi říkal, letos jsou kluci hodně připravení. Jsme ve výsledku prostě osobákově, tak jsme na jedné vteřině, prostě nás tam 30 třeba. A prostě kdo to líp zvládl, tak postoupil. No. Já jsem to hned použil, nestačilo na Itala už v konci a postupovalo se jako rychlýma časama dost. No. Vy jste pak ještě čekal na to malé kvéčko, jestli to nakonec dopadne. Věřil jste? Byl jste poslední nad tou čarou? Vzhledem tomu, že jsem poslední, tak jsem se modlil, že samozřejmě, ale moc jsem tomu naděje nedával. Bohužel mě pak předběhli, myslím, že dva mě předběhli dokonce. Takže vlastně z našeho a z jejich rozběhu vlastně postupovali 4 do finále, 2-2, no, do semifinále. Celkově, jaký byl ten váš běh? Tak velmi rychlý, vlastně borci se tam seřadili od, myslím, že pod první až do pátého místa vlastně téměř prostě na 2 desetinách. A jak říkám, no, dal jsem do toho všechno, ale bohužel to letos nestačilo, předvedl jsem časově takový svůj průměr, no. Uvidíme vás ještě ve štafetě na konci šampionátu? No, když se budete dívat, tak se to dozvíte. Tak díky a ať se daří. Děkuju.